Vážené kolegyně a vážení kolegové, po odvysílání minulého videa o Orkpadu mi přišlo od vás hodně dotazů a taky hodně různých námětů a ukázek toho, jak Orkpad sami využíváte. Já jsem proto ty dotazy nashromáždil a přemluvil jsem pana Kališe, aby na ty dotazy odpověděl a třeba nám představil nějaké další novinky, které nás v Orkpadu čekají. Pane Kališi, moc vás vítám a děkuju, že jste přišel. Já děkuju. A ještě než se teda podíváme na ty dotazy, kterých přišlo opravdu docela dost, takže já potom pod videem je všechny sepíšu a budou odkazy na ty jednotlivé odpovědi, tak já bych chtěl říct, že ve svém okolí jsem zaznamenal po odvysílání toho videa velký nárůst uživatelů. Psalo mi hodně mých kolegů nebo třeba bývalých kolegů, že ten nástroj začali používat. Já sám jsem opravdu ho začal používat také daleko intenzivněji a zjistil jsem, že už se nikdy nechci vrátit k těm nástrojům pro myšlenkové mapy, protože jsem zjistil teprve teď, jak moc mě svazovali a jak moc mi ten Orkpad vyhovuje. Za to ještě jednou chci vám, vývojářům, moc poděkovat. A chci se zeptat i vás, jestli pozorujete nějaký nárůst uživatelů od té doby, nebo to nějak stagnuje, nebo jak to vypadá? Jo, pozorujeme veliký nárůst. Za posledních, řekněme, 6 týdnů se v podstatě zdvojnásobil počet uživatelů, kteří ten Orkpad používají. Z nějakých 3,5 tisíce na přes 7 tisíc teďkon máme uživatelů. Každý den to vyroste o dalších nějakých 150 nebo tak nějak uživatelů. Takže ano, určitě raketový nárůst. Já za sebe zase můžu jenom doplnit, že z toho mého okolí to nejsou zdaleka jenom třeba přípravy na výuku, ale že se opravdu Orkpad začal reálně používat, že ho třeba začalo používat vedení školy v některých případech, moje manželka v něm dělá takový celorepublikový projekt a tak dále. Takže opravdu jako vím, že je to velice univerzální nástroj, který ale jakoby tomu uživateli nehází vlastně klacky pod nohy nějakým složitým ovládáním. Všechno je to tam takové jako přirozené. Vypadá to jednoduše, přitom těch funkcí je tam hodně. Přesto se zeptám, jsou tedy nějaké novinky, které tam třeba v poslední době přibyly? Jo, jo, novinek je celá řada. Ten nástroj se pořád vyvíjí. On je jako hodně dobrý, ale vůbec není hotový. Takže třeba teďkon v poslední době z takového toho uživatelského pohledu nejzajímavější věc, to přibyla možnost rozbalovat hromadně buňky. Ono se dá v tom nástroji označovat více buněk najednou pomocí kláves Ctrl nebo Shift, jak jste na to zvyklí z jiných nástrojů. A když takhle označíte nějakou množinu těch buněk, tak nahoře pod panelem ve prostřed se objeví takové menu, kde dřív teda šlo všechny ty buňky, ty rozbalené buňky jako zabalit a teďko nyní tam přibylo jako nové tlačítko, které ještě jako může ty buňky, pomocí kterého můžete ty buňky vlastně rozbalit takhle. Takže to je taková věc z toho uživatelského hlediska. Pak tam přibyla celá řada věcí, které nejsou na první pohled vidět, ale pocítí je úplně všichni. A to třeba velké zrychlení toho přepozicovávacího systému, když otevřu nějakou větší buňku, tak aby se mi to nepřekrývalo, tak se to jako rozestoupí a udělá to té buňce místo. Tak tenhle ten systém jsme zrychlili na větších dokumentech. To zrychlení je i přes 10x, 10x větší. Mm-hmm. Takže jsou to takové ty změny pod povrchem, které třeba na první pohled nejsou vidět, ale tu uživatelskou přívětivost přesto jako mnohonásobně zlepšují. Pojďme už teda k těm dotazům, co mi přišlo. Možná to vemu podle frekvence a chci říct, že to nejsou dotazy jenom od učitelů, jo? Ale převážně jsou teda jakoby z toho pedagogického prostředí. Tak první věc, jakmile v tom Orkpadu začnu pracovat víc, tak se mi tam ty dokumenty jako hromadí na té úvodní stránce. Je nějaká možnost si ty dokumenty nebo org stránky uspořádat třeba do složek, jak jsme zvyklí z počítače? Jasně. Takhle, Orkpad se snaží brát ty koncepty, které jsou známé a dost je jako měnit a upravovat, nezůstávat v těch zajetých kolejích, protože tam typicky věci tolik nevyhovují, ale jak jsme na ně zvyklí, tak už prostě to vyžadujeme všude. Takže složky tam umožňovat nechceme,
ani jako nikdy do budoucna. Ta domovská stránka v tom stavu, v jakém je, není úplně vyhovující. Nakonec děláme nástroj na urovnávání informací a samotná ta domovská stránka tenhle ten systém nevyužívá. To chceme do budoucna změnit, nicméně to je trochu běh na dlouhou trať. Rozhodli jsme se dělat nejprve jiné věci, vylepšovat ty samotné dokumenty, třeba ten editor textu tam vyměnit a tak podobně. A tohleto chceme udělat až v také druhé vlně úprav, která přijde zhruba tak za půl roku, řekněme. Do té doby tam bude ten seznam těch dokumentů podobně, jako je to třeba v tom Google Docsu, s tím, že můžu dělat třeba týmy, což v podstatě funguje jako taková sdílená složka. A za další chceme trošičku tu domovskou stránku poladit, aby se malinko líp používala, ale jako takové složky tam nikdy dělat nechceme, spíš chceme jít tím směrem vlastně toho, že ta domovská stránka bude vypadat jako další ten dokument v Orgpedu s tím, že ty jednotlivé buňky budou vlastně ty dokumenty, s tím, že si tam do budoucna si budu moct dělat i ty normální buňky a textové poznámky a tak dál, takže vlastně to budu moct takhle jako kombinovat všechno dohromady. To mě zaujalo, jak jste říkal, týmy. Já jsem koukal, že ta možnost tam je, ale nějak jsem to úplně neskoumal. Tým by se třeba hodil pro nějaký učitelský sbor anebo pro třídu. A teď se zeptám, tam v rámci těch týmů jde nastavovat nějak práva, nebo všichni tam mají ta práva stejná? Ne. Práva tam jsou rozdílná, dají se nastavovat. Ten tým, na to se dostanu přes v horním pravém rohu skliknu na svoji profilovku a tam si vyberu záložku týmy a tam si můžu ty týmy vytvářet a upravovat s tím, že pokud tedy jsem tím vlastníkem, tak mám veškerý práva a potom administrátorský práva můžu přidělovat nějakým dalším lidem. Nicméně v základu každý nový člen týmu je jenom jako ten uživatel, takže může přistupovat jenom na ty dokumenty, nemůže tam jako nic měnit, nemůže přidávat další lidi do týmu a tak dál. A k těm dokumentům má jenom taková práva, která udělil ten, kdo ten dokument sdílel s tím týmem. Takže ano, jsou tam dvě úrovně práv. Takže to mi připadá ideální třeba pro nějaké projekty, anebo prostě když třeba učitelé udělají nějaký svůj tým v rámci předmětu. Trošičku, když jste mluvil o těch uživatelích, tak mě napadla další otázka, kterou jsem velice často dostával. Jak je to s věkovou hranicí uživatelů? Jestli je to nějak omezené? Hlavně třeba jde o to, jestli to můžou používat děti pod 13 let. A jak je to s GDPR? Jo, GDPR to máme pořešené, nakonec musíme ho splňovat, protože jsme služba, na kterou se vztahuje. A tím pádem tedy v našich licenčních ujednáních je obrovská část toho popis, jakým způsobem splňujeme GDPR. A Orgpet vlastně žádnou věkovou hranici nemá. Tu ochranu osobních dat dětí tam řešíme docela intenzivně v některých těch odstavcích, takže věková hranice není a GDPR splňujeme, takže si myslím, že to je ideální pro každého skutečně. Tak pojďme na ty jednodušší otázky. Jak už jsem říkal, ten Orgpad vám dává ohromnou svobodu při té tvorbě. Ale někdy se stane, že třeba tam nakreslím nějaký vztah a propojím teda dvě buňky šipkou a pak si to rozmyslím. Chtěl bych tu šipku, ten směr nějak jako zrušit. Je možné nějak rychle změnit směr šipky? Určitě. Tam je zatím taková drobná nekonzistence v tom systému, že když najedu myší na buňku, tak mi nad ní vyskočí, nebo jak jako se objeví ten panel, ve kterém můžu dělat ty lokální změny. A tohle se nad šipkama neděje a to může být trochu matoucí. Ty šipky fungují tak, že na ně musím kliknout a pak v tom místě se mi objeví takové kruhové menu a tam jsou tři nastavení, potažmo dvě, podle toho, jaký je to typ šipky.
Když je to šipka bez orientace, tak jenom dvě, když je to šipka s orientací, tak tři. A to třetí právě je ta výměna směru, ty další dvě jsou smazat buňku, teda smazat spoj a změnit styl. Takže takhle. Tak dotaz, který asi byl možná nejčastější. Jak vytvořit prezentaci už z té hotové org stránky? A nebo jestli teda ta tvorba prezentace znamená, že musím od začátku tvořit nějak v nějakém jiném režimu prezentaci? Tak jestli můžete jenom třeba stručně říct, jak rychle vytvořit prezentaci? Na ty prezentace existuje tutoriál, nebo existuje vlastně celá řada tutoriálů už na YouTube, takže do těch detailů bych tady nezabrušoval. Nicméně na prezentace se dostanu přes levé horní menu, tam je takový ten klasický sandwich, v tom daném dokumentu, tam si kliknu, vyjede mi menu a tam se můžu dostat na, přes tady to menu se můžu dostat na obrázky v tom daném dokumentu, v soubory a taky tam je záložka prezentace, na tu kliknu a už jsem vlastně v editoru prezentací, který funguje úplně stejně jako normální dokument v Orgpedu. A vlastně je to udělané, ten systém je udělaný tak, že z toho mého dokumentu, který asi tam vytvářím, potom můžu za pár chvil vyrobit vlastně plnohodnotnou prezentaci. Samozřejmě přichází mi lidi s tím, že dobře, ale já si tam napíšu jako blok textu a tak dál a potom jako tady vyrábím z toho prezentaci a tohle to jsou jako nepovolené kroky v prezentacích, tam jako stěny z textu nejsou ideální, tak ano, neděláme žádné jako sofistikované umělé inteligence na analýzu textu, která by celý ten dokument přepsala, ale to jako neumí nikdo na světě, takže prostě samozřejmě jsou tam nějaké jakoby omezení, ale ta myšlenka je, že skutečně budu dělat ty prezentace z těch dokumentů a nikoliv, že budu dělat novou prezentaci na každou věc, jakože budu ty věci dublovat vlastně, tak to taková myšlenka není. Jste použil množné číslo, tak mě zaujalo to, že vlastně z toho jednoho dokumentu můžu těch prezentací vytvořit víc. A jestli to chápu správně, tak vlastně tím je to takový jakoby způsob procházení tím dokumentem, ta prezentace. Ty prezentace vlastně vznikly z úplně jiného důvodu nebo takového jako myšlenkového pochodu. Tam vždycky to bylo tak, že když já z té svojí hlavy vyndávám jako před sebe tu strukturu, tak je mi to všechno jasný. Ale když tam přijde někdo jiný, někdo nový do té mojí struktury, tak je vlastně ztracený a často mi lidi říkají, já vlastně nevím, kde začít v tom dokumentu. Ty prezentace jsou vlastně takové průchody, které vlastně jsme tam dodali proto, aby se usnadnilo to sdílení těch dokumentů. Takže iniciálně to bylo myšleno tak, že já si tam nadefinuju nějaké cesty, kde třeba řeknu, tak tohle je jako, to jsou ty základní informace, tak to je jako jedna cesta. Pak nějaké jako doplňkové informace k jednomu podtématu tohoto dokumentu, druhá cesta a tak dál a tak dál. Takže si udělám těch cest třeba pět a pak ten čtenář, když tam přijde, tak si vlastně klikne na tlačítko prezent, zvolí si už jenom tu cestu a vlastně potom se už jakoby nechá vést tím dokumentem. A tohle to byla ta iniciální myšlenka, když tam právě chci sdílet nějaké dokumenty veřejně, že tam budou ty prezentační cesty. Mm-hmm. No jak o tom mluvíte, tak mě hnedka napadlo, že by se toto dalo nádherně použít k nějaké asynchronní výuce, nebo třeba diferencovat cestu tím materiálem podle toho třeba pro pokročilejší nějaký nebo pro zvídavější žáky a tak dále. Takže to má určitě hodně využití i v tom školství. Věc, která mě zaujala nedávno na jiném nástroji, a to je Google Jamboard, je, že tam Google přidal vlastně historii, takže se může ten člověk na tom Jamboardu, což je taková jakoby sdílená tabule, tak se můžete různě vracet v historii, můžete tam vlastně zjišťovat, jakým způsobem šly ty myšlenky a ta práce. Je něco takového možné i v Orgpedu, nebo plánujete něco takového přidat do Orgpedu? Ano, plánujeme.
Tohle to je jedna ze součástí těch infrastrukturních změn, těch podpovrchových změn. My potřebujeme nejprve vyměnit textový editor a další věci, výhledově možná i databázy a tak dále, ale to jsou interní detaily. Vlastně až bude ten systém na to připravený, tak tam samozřejmě chceme plnou historii přidat. A navíc ještě ji chceme mít takovou jako velmi silnou, že vlastně tam budou nějaké jako takové střihy, kdy jako opravdu, že se dostanu případně i na každou změnu, ale třeba bychom chtěli možná zavést i něco jako je verzovací systém, že vlastně když budu třeba chtít dávat veřejně nějaký dokument, tak řeknu, tadyhle je aktuální verze, která je jako veřejná, já v tom ale pokračuju dál, ty změny, které jsem tam ale přidělal jako nově, jsou vlastně soukromé a až s tou jako celkovou změnou po třeba, já nevím, 10 úpravách jsem jako spokojený třeba po několika dnech, tak zase řeknu, tak tohle je nová verze a teď jako jsem aktualizoval ten dokument a zase ho dávám jakoby ven. Takže takovéhle věci bychom tam chtěli taky umět asi. A to se musíme ještě zamyslet v týmu, jak přesně tohle to dělat a jestli a v jaký podobě. Ale ty myšlenky tam určitě jsou. Jak říkám, ten nástroj je celý, byť je jako skvělý už nyní, tak ještě bude mnohem lepší do budoucna. Teď jste mě ale přivedl na jednu myšlenku. Vy jste říkal, že se musíte v týmu zamyslet, ale já vím, že hodně i té zpětné vazby vám chodí od uživatelů. Já jsem si teďka všiml, že jste takový hodně aktivní na různých sociálních sítích, že máte nějaký Discord a tak dál. Můžete nám teda stručně říct, jak pracujete s tou komunitou uživatelů, jak se třeba můžou uživatelé na vás obracet, jak můžou sdílet zkušenosti? Jasně. My se snažíme dělat nástroj pro lidi. A když dělám nástroj pro lidi, tak musím ten nástroj vyvíjet s těma lidma, protože jinak je to nástroj do šuplíku a nikdo ho používat nebude. My jsme v tom týmu sami jedními z největších uživatelů OrgPedu, takže to, co se líbí a funguje nám, pravděpodobně bude fungovat i jiným lidem. Ale samozřejmě potřebujeme občas ten pohled zvenku, snažíme se to lidem intenzivně říkat, snažíme se s lidmi komunikovat, protože každá zpětná vazba je pro nás strašně důležitá. Třeba ne úplně jednotlivě, protože ti lidé nám často říkají věci, které sami víme, ale když přijde 10 lidí a řekne, hele, ale kluci, my bychom tam chtěli jako funkci takovou a makovou a my se zamyslíme v týmu, řekneme, no jo, to je pravda, to tam jako chybí, tak to tam doděláme. Třeba příklad tohohle toho je ta funkce na to hromadné otevírání buněk. Jo? Přišlo za náma, chodili za náma naši uživatelé, říkali, takováhle funkce by se mi hodila. Když přišli asi 3, tak jsme řekli, dobře, tak už se shodlo jako dost lidí na to, aby jsme to tam dodělali. Prostě jsme přerušili to, co jsme dělali, sedli jsme si za nějaké odpoledne, jsme tam tu funkci přidali a dali jsme to ven. Jo, takže samozřejmě, a tohle to jsme třeba sami jako nevyžadovali, ale jako je to něco, co třeba pomáhá jiným lidem, takže proč to tam nepřidat, že jo. Tadyhle je důležité, jakým způsobem se s námi dá komunikovat, tak čteme feedback na tom supportním e-mailu support@orgped.com. Nicméně e-mail to je takový prehistorický komunikační nástroj, tak jsou nějaké nové. Samozřejmě jsme na sociálních sítích, na spoustě sociálních sítí, kde čteme soukromé zprávy a tak dál. Pak jsou nějaké komunitní skupiny, jsou v podstatě 2 zatím. To je skupina na Facebooku, která se jmenuje OrgPed Storming. Tam, když napíšete komentář nebo příspěvek, tak,
tak se tam s váma budou lidi zabývat, a to nejenom my, ale i ostatní, jako ti nejaktivnější uživatelé OrgPedu. Povedlo se nám vyrobit takovou hodně příjemnou komunitu, zatím je taková hodně malinká, ale jsou tam fakt lidi, kteří jako, kterým záleží, rádi pomůžou, kteří na tom, aby se ty ostatní měli jako v tom OrgPedu dobře, rádi pomůžou a tak, takže to funguje tam. A pak ještě máme ten Discordí server, který asi je jako nejaktivnější, co se komunikace s uživateli týče. To je vlastně takové diskuzní fórum nad nástrojem podobným Slacku, jestli znáte. A já si myslím, že potom asi přidáme všechny ty odkazy tady do popisku videa a tam si to můžou lidé dohledat. Závěrem vám tady chci moc poděkovat za to, že pro nás takhle hezký ten nástroj vyvíjíte a že posloucháte tu zpětnou vazbu uživatelů. Připomínám, že všechny ty odkazy, o kterých jsme mluvili, budou v popisku videa, a loučím se s našimi diváky a loučím se i s vámi. Děkujeme, shledanou.